Zdárek pár lidí, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PM Plex. Tentokrát tady máme další part na hru Need for Speed Pro Street. Mé jméno je Marty a jdeme hrát. Teď. Now. Máme tady 22. part. Což už je docela hodně part. Jdeme se podívat do garáže na naší zondičku. Protože vlastně mě napadlo, jak tam je ten bug s tím Vejfukem. Mimochodem, Vejfuky u zondy jsou tady v té díře a jsou tam 4. A tady žádný Vejfuky nejsou. Zpětně, jak jsem se koukal na ten vlastně part, tak se mi nakonec vlastně ta fialová docela líbila. Ta, co jsem tam vlastně dával, jako co jsem říkal, že má ten Hamilton, takže bych ji tam asi dal. A zkusil bych ještě takovou věc. A on to tady totiž není. Vejfuky tady nejsou prostě na to. Dobrý no, tak nevadí. Co zkusit, nechat tam tuhletu. Takhle to je nejvíc teda to. A tady budeme mít ty, tady budeme mít Vejfuky. Vidíte, takhle vypadají Vejfuky. Necháme to takhle, necháme tam tenhle ten bodykit, ještě jsem zapomněl vlastně. Práh. Zapomněl jsem popražit práh. Výborně to by bylo. A dal bych tam tu fialovou. Protože vypadala dobře. Nechci. Polepit ne. Dneska, fakt ne. Ale, to bylo něco tmavšího. A možná něco jiného než cukrátko. Jo, to byl chrom. Vy mi říkáte, že se vám tohle nelíbí, tohle vypadá fakt totálně hustě. To už je moc modrý. Co zkusit takovouhle chromovou tyrkisku. O, to vypadá dobře. Ale ono všechny v té chromové budou docela zajímavý, si myslím. Zelená už je taková moc to. Žlutá není skoro ani žlutá. Vypadá to jak zlatý auto. No, se moc nehodí. Já bych tam nechal něco takového. Možná ještě trošku tmavší. Oh, no to je ono. Tohle tam nechám. Doufám, že mě za to nesežerete. Stejně máte smůlu. A dneska se teda podíváme na gripy. Auta na gripy snad jakože máme prostě, takže není oč stát. Máme tady vlastně ještě teda poslední závod. Ale stejně se jdeme podívat na gripy, takže efekt event efekt. Jo, my tady máme vlastně to Lambo. No, dneska si to dáme s Imprezou a s Evolutionem, nebo teda tenhle závod uvidíme prostě, jak to všechno stihneme. Příště nás může čekat zase něco rychlejšího, jako třeba právě Lambo. Upřímně, jako já bych fakt rád vytunil prostě nějaký ty auta dál, ale prostě se fakt nechce, protože aby to prostě vypadalo hezky, tak se to musí tunit strašně dlouho. Takže jedině prostě, jako jediný návrh vám dávám prostě to, že nebudu dávat liverisky, budu prostě dávat vinily na ty auta, ale klidně jako koupím třeba nějaký nový auto, potuním ho jenom vzhledově, dám tam barvu a kola. To je tak všechno. Protože dělat ty vinily to už je strašně na dlouho a já teďka tolik toho času už nemám. Takže to by bylo k tomu a jdeme teda na závod. Bereme si naši starou Subaru, která už s náma je docela dlouho, myslím, že asi od nějakého 5. nebo 6. partu, 5. asi. Byla vlastně ještě červená verze, ne tolik potuněná. Takže tohle máme na skupiny. Závodíme tady, jo, no jo, s klasickou Audinou. Ladies and gentlemen. Jo, tady je pohled tady vlastně. Ježíš, zase ten zvyk těch dirtů. Sorry, já jsem před chvilkou točil, takže to vládá zase úplně jinak. Úplně haldicově. A mi to auto přijde nějak blízko, ne?
Nezměnil jsem si nějak pohled. Ne? Dobře. Ok. Jo, já vím, to jsem zase zvyklý od toho. To jsem zase zvyklý od těch rychlostních závodů, kde jsem vlastně měl úplně maximálně oddálený auto. Ty víte co, jako co mi to připomíná, tato taková chromová zelená. To auto vypadá, jak kdyby bylo prostě jakoby v tom Borderlands stylu. Že jo, že to vypadá úplně tak prostě jakože to ohraničený černý, to vypadá fakt jak border auto. Takže Joši, díky, že mě pouštíte před sebe a no, tak neperte se, já jsem z vaší skupiny bitches. Zdají na mě, neskoušejte. Tady máme ještě takový pohodičkový závodíček. Potom už bude trošku horší, klikatější a vyhulenější a debilnější. Na což bude stejně lepší náš to, náš Evolution. I'm loving it. Fajn. Takže pokud vám to teda nevadí, to co jsem říkal, že s tím autem, že ho klidně koupím, potuním bodykit a tak, akorát jediný, co na to fakt nebudu dávat, budou vinily, protože ty jsou fakt docela nadlouho, aby to vypadalo hezky. Tak mi řekněte, co mám na další gripy koupit za auto a já ho koupím. Samozřejmě řekněte mi to do komentářů, ne, že mi to někdo bude říkat do monitoru, když bude koukat na můj let's play a hej Marty, prosím tě, koupím tohle. Kup mi tohle, jistě ho koupím. Kup tam tohle. Vtip. Tak co to bylo za prdnutí, hej? 4,5 litru. Já dostávám asi 13 nebo 14 prostě na těch rychlostních závodech a tady dostanu takovej šek. Dobrý, dáme si tady další grip skupin. Teďka si vezmem šokolásného Lancela. Mal by se už třeba objevit. Aha, výborně. Najednou se tam objevilo krásný auto. Jsem hrozný kretén. Takže opět skupina. O, tady se někomu zachtělo fajtit hnedka na začátku, ty jo. Macha na něj. Takže opět jedem se stejnou skupinou. Tyjo, tu A4 bych mu ukradl. Hrozně. Vypadá hezky. No, kámo, to tady neskoušíš. Bitches. Děj se. Hezky bitches. Čau. Bitches. Tenhle Lentřík, to mi prostě stejně nejvíc líbí asi z těch aut, co jsem tady vytvořil v téhle hře, v tomhle let's play. Marty projíždí. Blbá zatáčka. Dobrý. Máme 3 kola, takže 3x nitro. Pohodička, ať to máme rychle. No tak to se mi nepovedlo. Dobrý, tak nebylo to zase tak hrozný. Myslel jsem, že to úplně vymetám ten zadek úplně, že ho prostě jako bych ho nepoznal. Teď bych třeba vystoupil, jako řekl bych. To je zadek Eva. Evičky. To je nuda, žádný soupeři. Nikde nikdo. Neste ocasové. Jsem úplně trávou. Bej tohle shifty, tak už jsem tak totálně diskvalifikovaný, že bych brečel. Rubka, bitches, jedem dál, bitches. Teďka nitro, bitches. Možná to zastihnu u to. Brzy, to už abych začal teď. Tak to je styl a svek v jednom. Tady máme jinýho komentátora, všimli jste si? Pozor. Ne. To se nebo velo. Tyva, já mám 11 sekund náskok. O můj bože.
Doufám, že aspoň ty závody s těma králama budou tak trošku vzrušujícější, víc vzrušující než tyto. Lebo tohle je nuda. No, určitě máme za tady rekord kola, super. Díky moc za nemoc. 4,5, no, tak to je slabý. Au, koho to tady máme? Grip Runners, bitches. Máme tady krále gripu. Páni, vy jste mu teda udělali trasu. To nebylo ironický zívání, já jsem fakt zíval. To už něco znamená. Máme tady další grip v podobě stejné trasy, jako jsme jeli teď, takže to bude ohromná zábava. Yeah. Husa. Dneska si dáme trošku kratší pad, protože jsem v celku dost unavený a vlastně dneska jsou ještě stejně dvě videa, s tímhle jsou ještě dirty na netu, protože jsem vám to slíbil jako kompenzaci. Takže bude trošku kratší part, tak doufám, že se nezlobíte, dojedu vlastně ovládnout tenhle závodní den a utnu to. Protože jsem fakt unavený a nechci potom, aby to prostě to bylo třeba o ničem. Poslední dobou nemám kde brát energii na to, na ty let's play, aby to bylo pořádně komentovaný, protože mi to přijde, že je to takový odflákávání ťantý. Ale odběry furt přibývají, lídnutí jsou, lajky jsou, takže já si myslím, že fajn. Mimochodem ta 700 je tam, co bych dup na mravence. Takže díky moc za podporu. Všetky. Ludom. No celou světě. Oh. No, I flew motherfucker. Já jsem si vlastně uvědomil, že jsem to zapomněl teďka, co jsem chtěl říct. To jsem si uvědomil. Oh yeah. Border, ty má to nikdy nevyslovím normálně. Borderlandsová úprava Subaru v zeleném chromu. Jede kupředu a pohledu. Poslední kolo, takže teďka challenge. Musíme zajet lepší kolo než ten, co zajel lepší kolo teď, což jsem byl já. Takže snaha jak smaha. Hrozná snaha jak smaha. Strašně. Aha, se takhle můžu schovat. Zajímavé. Drugs, bitches. Tak tohle se mi moc nepovedlo, to nebylo úplně plánovaný. Ale last kurve. Poslední zatáčka. De kurve, nebo le kurve, vždycky se tomu říká, buď to v Německu, nebo někde ještě v Itálii, myslím, že kurve. nevím, jestli jsem zajel lepší kolo, než předtím, co jsem zajel lepší kolo, ale nevadí. Tohle by mělo být vyhraný, teď už jenom ovládnout. 4,5 táců za prostě za vyhraný, tak to je shit. Balíček kompresoru stupně, který tam prostě mám nainstalovaný, jsem vyhrál. Díky moc, lidi. Dávat na nejlepší čas. Oh my gosh! Já jsem myslel, že se toho vyhnu a tohle jsou fakt úplně... Tohle je nejhorší okruh, to je tak... Nope. Ten se mi nelíbí. Když víte, co on tenhle okruh je tak dlouhý, že on to stejně vyjde tak jako tak, takže žádný speciálně kratší video to asi nebude. Že budu muset stejně zajet dva.
a tenhle okruh je takový fakt hodně protáhlejší, no, takže mám stejně smůlu. Vidíte ty hnusný klikaháky, to je fakt na tečku. Jo, mambo. Mambo italiano. O, já si takhle můžu schovat i trasu, to je zajímavé. Dej se zpátky traso. Musí tam dát tady stopu. Feťáckou kokainovou stopu. What did you say, huh? I'm Justin Bieber. And I kill you face. Mohlo by to být trošku exciting, tento závod. Tím, že se přiblížíme tady k těm ocáskům. Jo, pozor, oni bojujou všichni. Parapapapa, au, loving it. Chtěl bych mohl dělat reklamy. Tyjo, pozor, oni hodně bojujou. Ford si myslí, že má vyhráno, tak. To jeho auto bych chtěl do garáže. Jako on to má fakt takový slušný úpravě, tak se mi to líbí. Tenhle Ford se mi vždycky líbil, nevím proč. Asi kvůli tomu křídlu, ale je takový strašně zajímavý, že jo. Eskortík, jo, podánej, to je dobrý auto, to je dobré auto. Víte, já jsem ještě neprojel cílem, prostě máme 3 kola. Kriste pane. No, tak to tak vychází, že budete mít normální klasický part, tak nic se neděje, nic neposlouchejte s tím, že bude kratší part, nebude. Už to stejně. Stejně, kdybych to přestal točit, tak to stejně budu muset jít z offscreenu, abych to měl krásně všechno ovládnutý, abych to nešidil. Takže nebudu šidit zase vás. A pozor, už nabývá Martyho náskok. Marty se v pohodě klidně může projet po travice. Teď musíme překonat časík. Můj časík. Takhle je docela jasný, že ho překonám, no ale nevadí. I'm Batman. Oši. Už to potřebuji dotočit, mám strašný chuť na latéčko. Na karamelový latéčko, víš? Jsem začal být závislý na Dolce Gustu. Me gusta, Dolce Gusta. Ach jo. Dívám se, že mě vůbec pozorujete, protože melu hrozný sračky. Jinak docela už se nám blíží listopad a listopad znamená to, že začne jedna nová sérka a to asi vás zklamu, ale nebude to závodní série, bude to akční série ze hry Far Cry 4. Kdo se těší tak jako já, ať zvedne ruku nahoru. Nehorázně, strašně se moc těším na tu hru a jsem takovej superový charakter, že vám ji i natočím. Takže místo toho, abych si sám krásně užíval zážitků z Far Cry 4, tak se s vámi o to podělím a budete tam mít můj sucho zmatený koment. A samozřejmě The Crew, škoda, že to posunuli, ale a ono to aspoň tak krásně vychází, abych aspoň dotočil ty prostřity a nevím, ty karbony se dotočí vcelku rychle, ale teďka nevím, jestli je budu úplně načínat, ale určitě čekejte, že ještě dotočím, ale momentálně se mi do nich fakt nechce, to vám radši teďka budu přinášet nějaký ty party z The Next Car Game, protože ten feedback, co jste tam vlastně dali u toho minulého partu, toho druhého z toho muťáku, byl docela slušnej, takže si myslím, že se vám bude líbit i další partou. Vydáme třeba nějaký zajímavější trasy, mapy, řasy, bitches a všechny dohromady, hajzly.
Ach jo, to je hrozně, hrozně, hrozně dlouhý závod tohle. Oh. Jsem dodriftil. Nejhorší, že se za to dostávám úplně na prachy. Tam si krásně jedu úplně na rovinkách a dostávám tam 13,5 nebo 12,5 a teď dostanu 4,5, to je smutný 4,5. Fajn, jdeme teda na poslední, takže si můžeme rozhodnout, jestli to bude grip nebo na... nebo boj o území, ale boj o území je trošku víc zajímavější, takže si dáme boj o území. Jak jste si mohli všimnout, jestli jste si všimli v levém dolním rohu, máme 425 tisíc dolarů, takže říkejte auto, které si mám pořídit na grip. A ho koupím. Jinak zondu... Zajste mi do komentářů, ať vytuním zondu. Já samozřejmě říkám, že to není to podstatný, protože ta zonda i tak krásně jede, že to můžu dát na první místo úplně v pohodě, ale s tím komentářem souhlasím a to je, že nás zajímá, kolik ta zonda vytáhne, až se potuní. Takže je to tuning za nějakých asi 170 tisíc do výkonu. Takže si myslím, že to bude docela zajímavý, docela, mohlo by to překonat i toho docela, jako to GTR-ko, s kterým jsem vytáhl asi 390, si myslím, že bych tam přes to 4 kilo mohl klidně rád. Takže příště. A. Jinak samozřejmě jsem rád za to, že chcete teda točit i ty dragy, což jsem pak docela koukal. Tím pádem mě to vlastně těší, protože vím, že to pro vás není nudný. Že na to nekoukáte z nějakýho... Vlastně kdo by vás chtěl na to koukat? Neva? Pohoda? No prostě jsem rád, že to takhle to... Jo, pjádlo. Tak teď jsem si to trošku nechtěně zkrátil, to nebylo úplně jakože úmyslný. To jsem nechtěl. Dá se mi to nebo tady to tak? Tady to, co teď jedu, je trošku kratší než tamto. Sice to je stejná trasa, ale... Jo, to je vlastně tím, jak se suprově bavím. Při zábavě to vždycky všechno rychle utíká. Nope, this is bad. Stejně to úplně krásně vyhrávám na body. Jak jsou na tom bodově týpci? No vůbec. Baraz. Špatné. Teď zkusím nějak jakože nevýjíždět z toho, z trasy. Co by to už chtělo? Chtělo by to tvoje tělo! Chybí vám 17 bodů, nemůžete překonat svůj rekord. Já jsem řekl, že nebudu víc z trasy, ty noob. Report za to, že to je Polák. Nice, Ladies and next gen. Ladies and next gentlemen. Jakože next genový gentlemani. Jinak mimochodem, pokud znáte hru, teď nevím, jak se jmenuje, přemýšlet. Projekt Cars, asi. No prostě je to hra na PS4, je to výborná hra. Až budou... Money. Pořídím a chtěl bych něco málo z toho natočit. Určitě. Vzhledem k tomu, že mám vlastně Averko, takže není problém točit hry i z PSka. Z PS4. Hej čorky, dejte mi hry z PS4. Ale tím, že vlastně teď budu pořizovat
jak Call of Duty Advanced Warfare, tak Far Cry 4 a The Crew, tak se mi vlastně projekt Cars trošku oddálej, no. Bohužel. Ale taky nemůžu hrát všechno. Parapapapa. Ray Krieger. Za chvilku tam bude všude Marty. Ne, vlastně, jak se jmenuje tady ten... jo, Ryan Cooper. Bude to všude Ryan Cooper. Už tam budem. Ach yeah. Poslední zatáčka, konečně. Maso. Masox. Nice. Super, máme vyhráno úplně na pohodňáka. Na pochundrundňáka. Vidíme ještě, kolik vyhrajeme za celkový ovládnutí. Myslím si, že to bude docela ošemetný. Asi tak 11 000 typů. Bude to špatný. Really? 9 hnusných tisíc. Tak to jděte, ty vole, se zahrabat. To se jděte normálně zahrabat. No, každopádně, já se s vámi loučím, milí diváci. Pokud vás video bavilo, líbilo se, tak samozřejmě lajky, komenty, odběry. Nezapomeňte mi do komentářů napsat, co mám příště koupit na gripy a nezapomeňte se samozřejmě kouknout na Facebook fanpage, kterou najdete dole v popisku videa, jako všechny ostatní informace, co potřebujete snad vědět. Takže, dar!